Dobrý den, pojďme se dnes společně podívat na webové stránky Městského muzea, které společnost Drossera vytvořila ve WordPressu. Redakční systém WordPress má několik modulů a funkcí. Jedna z nich jsou stránky, přehled stránek a obsah. Jakýkoliv obsah může redaktor editovat, stejně jako v Office Wordu, dělat nadpisy tučně, vytvářet interní nebo externí odkazy na další webové stránky, vkládat tabulky, videa, flashové prezentace a samozřejmě i obrázky. Jak tedy vložíme obrázek? Klikneme na média, vybereme si, jaký typ obrázku chceme a zvolíme si daný obrázek. Odešleme a obrázek se nám objeví v obsahu. Obrázek samozřejmě můžeme editovat, různě zarovnávat, zvětšovat, zmenšovat. Jakýkoliv vytvořený obsah, například článek, stránku, akci, můžeme publikovat v určitý čas. Ten čas a datum nastavíme tímto způsobem. Někdy potřebujeme určitý článek publikovat pouze jednotlivým osobám. Můžeme tedy článek zaheslovat. Nyní si ukážeme, jak redakční systém WordPress nám umožňuje editovat jméno. Klikneme na vzhled na menu. Vybereme si z již vytvořených stránek, kterou stránku chceme přiřadit do menu. Dále si můžeme vybrat, pod jakou hierarchii přiřadíme danou stránku. V tomto případě jsem ji přiřadil pod historii. Open source redakční systém WordPress používá různé funkce a moduly. Dělá tak stránky multifunkční. Společnost Drossera ví, jak použít WordPress pro své klienty. Děkuji vám za pozornost.